Dar, zdravíme od vody. Množí se nám dotazy na různý návazce, co se týče kamene, že jste to nějak nepobrali na videu s Jakubem a teď už se mi ptáte i na nějaký selektování a tyhle věci. Takže opravdu ty ryby chodí na tohle. To je jedna možnost, dát tam 2,24 a čekat. Ale co se teďka jakoby osvědčilo ještě trošku víc, tak jsou 3,24 v trojúhelníčku. Já vám ukážu, jak se to motá. Nebo normálně pletenku, klasickou návazcovou. Udělám řetízek. Momentálně tam dávám neutrálky, aby to bylo ještě trošku lehčí, aby se to líp nacucávalo. To je mastodont, to je ještě kořeněnější, takže zase trošku selektivnější koule. Vemu ty tři kule a klasicky, úplně jednoduchá věc. Udělám tři uzle. Úplně to stahnu, co to jde, vytočím si to do kraje. A udělám ještě jeden uzlík. Se mi trošku klepou ruce, protože jsme přišli o ohromnýho koně před chvilkou. Ten, myslím, že atakoval 25 kg, ale snad se ještě dostaví nějaký podobný strejda. Takhle udělám ty tři kuličky. Ustříhnu přebytečnou pletenku, ať to tam neruší tu rybu při tom nasávání. Tak, mám hotovo. Vemu standardní návazec s nějakým rozumným vlasem. Na tuhle montáž to nesmí být zase úplně moc přehnaně dlouhý. Jo. Vemu ten trojúhelník a napíchnu to od těch dvou kulí ze spoda. Navleču to. Dám zarážku. Stáhnu. Stáhnu myší bobek. Spod červík. A petelice je připravená. Jo, vždycky k tomu dávám PVAčko, aby se mi to při záhozu nezamotalo. Jako dneska nám to potahli 15-kilovej kapřík, takže se toho fakt nemusíte bát. Mít tady 28, tak je tam prostě napálím a čekám, co se bude dít. Velká, to je taková montáž mušovských veteránů, no. Tam prostě se občas taky potřebuje selektovat úplně brutálně, takže to je od starých pádrů z Mušova. Jo, a zatím nás ryby nechávají bejt, tak já vám ještě ukážu ten kamen, nějak jdu. Takže gumičky, to snad pochopil každý, jak se tam dávají. Tak. Udělám si smyčku. Vemu ten kamen. Takhle cross tím křížkem. Protáhnu to. Udělám si to tak 2-3 cm dlouhý, jo. Když to je tvrdá pletenka, víc omotu, když je to jemná pletenka bez bužírky, méně omotu. Zase to protáhnu pod tím. Zaháknu a zase dovnitř. Vždycky ten uzlík ještě stahnu, jo. Udělám to dvakrát, třikrát. Většinou ty tři omoty jsou úplně ideální. To je trošku piplačka teda. Ale pojď. Tak. Musí trošku podsuchal, to nevadí, to se srovná, když zatáhnu, tak, dotáhnu, udělám poslední omot, tak, chytím se, tak, čekat, to mi nešlo, to, udělám ještě jedno. Trošku víc bokem. Tak. Ten gold.
takhle, stáhnu, jo, a je hotovo. Jedna strana, druhá strana, přijde jízda, odpadává. Tak jo, mějte se fajn, ať to frčí. Dár.